forma mal e pulmar, que la presentí siendo pesin mala, porque no me aguanto una marinada, las ideas, a mi cama, a mi cama. Hos yo, toma så hajada, ay, oma, ay, oma, hajada, yo digo, to je A protože tam mám vodní pistoli, jo! Že jo, Kláre? Jo. Miluji to! Můj romantický večer je, že se budeme koupat, budeme po sobě střílet vodní pistolí. A jednou jsme se koupali ve slizu. Jo, to je pravda, to je pravda. Jo, shit, to je můj rys. Tudo rys, takzvaně. Jak to, že ten obrázek plave na vodě? Taky to zkusím. Uvidíme, jestli dokážu vytvořit nějaké umění. Cože? Nejde mi to. Co to děláš? Takhle to nejde. Tímto způsobem to nikdy nebude fungovat. Nech mě být. Nechci s tebou mluvit. Počkej, naučím tě, jak to udělat. Podívej, vezmeš lžíci, něco na ní nakreslíš a pak ji pomalu ponoříš do vody. Vidíš, jak krásně to dopadlo? A také rozdáváme tyto barevné fixy všem, kdo dají like. Kdo nebuď nervák, už tak co mám dělat? Co to jako je už? Dneska je fakt jako vadíte. Neplač? Vidíš slzy někde? To je hodně známá věc, taky. No, tak jako, Že méně známý jak doby, jo? hele, jako je to asi méně známý jak doby. No, oteď se, nekoukej ještě. Nekoukám. Ukaž prosím chatu, kdo seš. To jsem já, uši. Nevím, kdo jsem. Prostě tak směješ. To je tak vtipný. Klárko, čím tě zaujmul Dodo? Jestli tady jsou nějaký holky, tak mě mega pochopěj. Takže, co se mi nejvíc na Dodovi líbí, je to, že je hrozně vtipný, je s ním sranda, nenudím se s ním a je hrozně hodnej. Kdykoliv třeba něco řešíme, tak Dodo řeší věci v klidu a je na mě vždycky hodnej, věci mi vysvětluje prostě v klidu, jak křičí na mě, víte co. Takže tak? Tak jo, teďka můžu sklonit zbraň. Tady hezky jste řekla. Tak je domluvený. A zále to ještě víc. Takže lidi, dneska